Dneska se podíváme na presety. Tady Vanda a protože nám na konci ledna vyšel nový balíček Cinematic presetů, podíváme se dneska na práci s nimi. Od stažení přes import, úpravu až po export. Nejdříve si ale řekněme, co to vlastně Cinematic znamená. Cinematic můžeme přeložit jako filmový. Takže cinematický vzhled, tedy filmový vzhled, znamená, že fotka je kompozičně, světelně i barevně podobná filmu. A tak jako film, i fotky v tomto stylu vyprávějí příběh a vyvolávají emoce. V popisku videa najdete odkaz na článek, kde se dozvíte, jak na takové fotky po technické stránce. My si ale pojďme ukázat, jak takové fotky upravit barevně pomocí našich presetů. Já už mám otevřené Zener Photo Studio X a nachystaný modul vyvolat i s fotkami. Než se ale vrhneme na úpravu, musíme si nové presety nejdříve stáhnout. Otevřu si tedy stránku zoner.cz a zde pod proskoumat kliknu na presety. Odkaz najdete i v popisku videa. Pokud jste si ještě žádný náš preset nestahovali, můžete si tady stáhnout rovnou celý balíček všech presetů. Já už je stažené mám, takže si sjedu níž a stáhnu si pouze samostatný balíček s těmi novými. Teď si znovu otevřu Zoner Photo Studio X a kliknu si na tady tu ikonku, což jsou presety. A zde na tady ty tři čárky, tedy menu, a dám importovat presety. A už jen vyberu balíček, co jsem si teď stáhla, a presety se mi nahrají mezi ostatní. Jak už jsme si říkali v tomhle videu o věcech, na které si dát pozor, presety nemají své téma pro nic za nic. Některé sice mohou vypadat dobře i na fotkách s jinou tématikou, než jakou má preset, ale i přesto je lepší je používat na jimi určenou tématiku. Pojďme se tedy podívat, jaké Cinematic presety tu máme a jak budou na sérii fotek vypadat. Máme tu Trilling, Scary Poetry, Epic Journey, Sequel a Riveting Drama. Mně se asi nejvíc líbí Epic Journey. Navíc to vypadá tematicky, když model sedí na korbě auta, že? Asi se vydává na epickou cestu. Jestli vás zajímá, jak si takový preset můžete vytvořit sami, podívejte se na tohle video. Odkaz najdete i v popisku. Já jsem s výsledným vzhledem spokojená, takže už nic upravovat nebudu. Vy samozřejmě můžete, ale doporučujeme případné další úpravy provádět jen lehce, a ideálně pouze s expozicí, abyste si nerozhodili barevné nastavení. Pak už by totiž nemuselo být Cinematic. Na řadu tedy přichází poslední krok a tím je export. Nechám si tedy označené všechny čtyři fotky, abych je mohla vyexportovat naráz. A kliknu v navigační a nástrojové liště na export. Zvolím si JPEG archivační kvalitu a umístění nechám výchozí. U přejmenování si zakliknu přejmenovat a soubor si pojmenuju třeba jako Cinematic série. A protože mám fotky pojmenované čísly, dám za to ještě jméno souboru. Zbylé nastavení nechám tak, jak je, a dám export. Tak to bylo něco o presetech. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte nám like, nezapomeňte na odběr a taky zvoneček, ať vám žádné další neunikne. Tak ahoj!